Němců. Významným mezníkem byl prosinec 2012, kdy se účinná látka podala k registraci v Evropské unii. O 4 roky později byl solavenon zapsán na tzv. Anex 1, neboli přílohu účinných látek v Evropské unii. Pro nás v České republice byl opět mezníkem březen 2015, kdy jsme podali lokální žádost o registraci přípravku Elatus Era, Elatus Plus. A minulý rok jsme zaregistrovali oba dva přípravky. Takže pokud se podíváte ještě jednou na tu časovou řadu od roku 99 až do roku 2017, 18 let, velká časová řada. Nejvýznamnější hospodářský chorob, registrovaná dávka je 0,8 až 1 litr, přičemž jak kolegové z technické podpory vám později ukážou, při litrové dávce ta účinnost je fenomenální. A protože registrátor, jako jsem já, tak nás samozřejmě zajímá hlavně účinnost přípravku, ale také ekotoxikologický profil a jak se přípravek chová na lidské zdraví a tak podobně, to všechno musíme v rámci dokumentace dokládat. Tak můžu říct, že Elatus Era je výjimečný i v tom, že nemá omezení do ochranných pásem druhého stupně zdrojů pitné vody, což je dobrá zpráva i pro vás. Přivádíme na trh Elatus Era, což je tato kombinace solatenol protiokonazol. Jaké jsou jeho hlavní přednosti? Tři, které jsou úplně pro ten produkt charakteristické a které ho nejlépe vystihují. Je to jednak ta nová účinná látka solatenol, která je nejsilnější z této skupiny účinných látek na trhu. Důkaz, že to tak je, uvidíte právě potom od mých kolegů a expertů z technické podpory, které vám ukážou množství dat, které k tomu máme a které věřím, že vás o tom přesvědčí. Další jeho klíčovou charakteristikou je extrémní dlouhodobost účinku. Zase uvidíte během prezentací množství výsledků, které to dokazují a hlavně se o tom přesvědčíte na poli, že ta účinnost je dlouhá, tak opravdu nevídanou dobu. A to poslední, co předčí vlastně Elatus Era, v čem předčí ostatní, je nepřekonatelná účinnost na braničnatky Arzy. On má celé velice široké spektrum, ale na ty braničnatky Arzy, jak říkají kolegové vlastně z Británie, říkají, on je best in class v tom segmentu, takže to tady opravdu hraje hry. Technické podpory, které jsme dělali v Čechách a na Slovensku, bude o nich hovořit můj kolega Jiří Matoulek, ale když se podíváte na to, jaká nám vychází účinnost u přípravku, tak skutečně v řadě stěžejních listových chorob, ať už jsou braničnatky, rzy, ramuláriová skvrnitost, rezična, je ta účinnost opravdu excelentní a u ostatních patogenů velmi dobrá. Přípravek Elatus Era, který obsahuje 75 gramů účinné látky solatenol a 150 gramů na litr účinné látky protiokonazol, je registrovaný i na fuzariózy, takže se nechá použít i proti fuzariózám.